Nová nádražní budova v Ústí nad Orlicí je stále ještě ve zkušebním provozu. Probíhá testování všeho od osobní dopravy až po informační panely s časy odjezdu jednotlivých vlaků. Já budovu nádraží vnímám neustále ještě jako stavbu, protože stavební práce nejsou dokončeny. Vím, že investor po dohodě s dodavatelem prodloužil termín dokončení do konce srpna letošního roku. Objevil se totiž nečekaný problém. Část prvního a druhého nástupiště si i s přilehlými kolejemi nepatrně sesedá. Lidským okem to ale poznat není. A to z důvodu, který nám potvrdil dodatečný geologický průzkum vlastně nějaké nekonsolidace původního Pernerova násypu, protože jsme přeložili koleje do míst, kde koleje v minulosti nebyly. Poté, co se vypracují projekční práce a dokončí se geologický průzkum, by mělo zpevňování podkladu kolejí trvat do letošního srpna. Práce pravděpodobně způsobí asi měsíční výluky na každém nástupišti. Momentálně se ale stavebníci zabývají jinou prací, od nádraží se posunuli o kus dál. Gro stavebních prací, které tady ještě probíhají, se přesunuli na soutok Tiché Orlice a Třebovky, kde dochází k úpravě a přeložkám obou těchto toků. Úprava řek souvisí s demolicí starého železničního mostu, které se přistoupilo z toho důvodu, že most už po odklonění tratě nebyl zapotřebí. S Tichou Orlicí se neděje nic nového, ta zůstává v tom toku, kde byla, pouze se část zpevňuje kamennou zádlažbou a kamennými rovnaninami. V místech, kde stál původní pětiklenbový most, dostane koryto nový tvar. Řeka Třebovka se překládá o přibližně 10 až 15 metrů směrem k Ústí. Tak, aby ten tok byl, soutok byl optimalizován a vznikne tam vlastně taková protipovodňová zemní zítka proti, myslím, maximálně 100 leté vody. Úprava vodních toků by měla být dokončena do 30. června. Veronika Polášková, OIK TV. Každý všední den v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Tabulky, kalkulátory a vlastní vědomosti. Tyto zbraně využili účastníci 33. ročníku matematické soutěže, která se uskutečnila v učebnách Střední školy automobilní v Ústí nad Orlicí. Tam se sjeli vyslanci vzdělávacích ústavů z různých koutů republiky. Máme 28 zúčastněných středních odborných škol, z nichž je 227 účastníků. Zhruba je to stejné jako v každém ročníku. Soutěžilo se v rámci jednotlivých kategorií. Ty byly určeny podle úrovně studia. Máme kategorii S, což jsou maturitní obory, kategorie U, což jsou učební obory, a nástavbové, kategorie N, nástavbové obory. V kategorii S jsou 4 kategorie, jako první, druhý, třetí, čtvrtý ročník. Obdobně byli studenti rozděleni i v dalších kategoriích. Všichni ale měli za úkol popasovat se se světem výpočtu a dalších záludností matematiky. Řeší 5 úloh, 2 jsou většinou logické úlohy a zbývající 3 úlohy jsou ze školské matematiky, tak jak je probírají v daném ročníku. Například třeba rovnice, slovní úloha. Studenti museli zadání vyřešit maximálně za 90 minut. Boj s čísly zvládal každý jinak. Vypočítala jsem to, ale nemám z toho, nebo jako mám z toho dobrý pocit, ale zase něco si myslím, že tam je hodně blbě. Nejsem sice nějaký nejchytřejší, ale moc zabrat mi to nedalo. Doufám, že to bude správně teda, no, ale nejtěžší tam asi byly výpočet hmotnosti se zlomkama a tak. Zatímco v učebnách se soutěžilo, v dalších třídách komise vyhodnocovala výsledky. Domácí školu reprezentovalo 16 žáků. V kategorii N1 získal Lukáš Daniel 3. místo. František Kusí, OIK TV. Rodinné centrum Rosa v České Třebové uspořádalo pro děti nocování s keramikou. Zúčastnit se mohli i rodiče a společně se svými dětmi si zkusili výrobu keramického nádobí. Dneska tady máme keramickou dílnu, budeme vytvářet čajový servis. Zvolili jsme trošku náročnější techniku než na jiných dílnách, proto tu máme děti až od 8 roku. Existuje několik postupů výroby čajových servisů. Pro tohle nocování byla vybrána metoda, při které se výrobky dělají z jednoho kusu keramické hlíny. Já jsem udělala kouly, potom jsem to prostě vydlabala, udělala jsem si víčko a teď udělám chob, potom bude slon. Slon je taková hlava. Že si udělám velký váleček, potom menší váleček a to bude ouško. Nejdřív jsem si musela vypracovat takovýhle váleček. A pak jsem musela udělat to, jak se to tím lije, a pak jsem teďka dělám ouško. Maminky si přišly vyrobit čajový servis spíše proto, aby si odpočinuli od každodenní rutiny. Já nejsem moc velký keramik ani moc velký umělec a přišla jsem, abych hlavně zrelaxovala, protože dělám
duševní činnost a tímhle dělám něco úplně jiného než obvykle. Děti měly trochu jiný cíl. Místo keramiky se těšili na něco úplně jiného. No asi na to spání. No to je tady budu spát. Budeme tady lítat a chodit na skvál pro pití. Až budeme řádit v noci. Účelem nocování ale není, aby děti dělaly neplechu v nočních hodinách. Je to kvůli keramické hlíně. Protože většinou se něco udělá den dopředu, pak to musí zasnout a druhý den se to dodělá. Kdyby to dělali naraz, tak by se jim to pak rozpadlo. Nocování s keramikou pořádá rodinné centrum Rosa už druhým rokem a chodí na něj více dětí než na ostatní nocovačky. Veronika Polášková, OIK TV. Již po páté v historii se část přízemí Lančkronského domova pro seniory promění ve výstavní síň plnou velikonočních vajíček. Své pojetí výzdoby kraslic se opět chystají představit desítky autorů. Návštěvníci se mohou těšit na stovky výtvorů a přehlídků nejrůznějších technik. Máme tam vajíčko, které je flitrama polepené, dokonce knoflíkama, opletené proutím, opletené papírovýma roličkama a pedigrem. Výstava spojená se soutěží nazvanou O nejkrásnější vajíčko Lančkronska bude zahájena vernisáží 29. března. V tento den vyhodnotí vítězný výtvor komise. Svůj názor vysloví hlasováním i veřejnost. Nápaditosti autorů se meze nekladou jak ve způsobu zdobení, tak ve výběru materiálu. Do 1. dubna budou k vidění vajíčka slepičí, pštrosí, marcipánová a mnohá další. František Kusí, OIK TV.